Dostala se mi do rukou další základní deska ZX Spectra na opravu, která bohužel je majitelem zdevastována poněkud hodně. Pořád ještě váhám, jestli v opravě pokračovat nebo jenom ověřit čipy a desku vrátit, protože to zatím vypadá, že práce na desce bude až příliš mnoha, že se to nevyplatí. Nicméně deska by mohla posloužit jako dobrý příklad toho, jak ZX Spectrum neopravovat nebo na co si dát pozor. ZX Spectrum je hodně jednoduchý počítač, má v sobě v podstatě jenom procesor Z80, který vykonává instrukce načtené z paměti, ROM adresovanou v prostoru od 0 do 16383. Za ním následuje dolní RAM v prostoru 16384 až 32767. Pak je adresovaná horní RAM od 32768 do 65535. To vše je propojeno datovou sběrnicí a adresovou sběrnicí, přičemž adresová sběrnice pro RAM, jak horní, tak dolní, je oddělena od procesoru multiplexem, protože dynamické ramky použité v ZX Spectrum mají poloviční počet vývodů a adresa se do nich zadává vlastně na dvakrát pomocí cyklu RASCAS, konkrétně katalog nějakým způsobem popisuje přesný způsob, jak adresy multiplexovat. Pointa je, že jak 16-kilové čipy, tak 64-kilové čipy mají vlastně poloviční počet adresových vstupů. ULA se stará o generování obrazu, data čte z videoram a aby čtení z videoram nekolidovalo s případně prováděným programem, tak ULA se zároveň stará o generování kloku z krystalového oscilátoru a ten klok, kterým taktuje procesor, procesoru pozastavuje, pokud se procesor pokusí přistupovat do stejné oblasti RAM, jako právě ULA vyčítá pro zobrazení obrazu. Kromě toho ULA řeší porty klávesnice. Tohle je 5 vstupů pro 5 kláves v každé z 8 řádek. Klávesy se v ZX Spectru čtou na 8 portech a když je aktivována jedna z řádek kláves, tak já si na sloupcích mohu přečíst, která klávesa v tom sloupci byla právě stisknuta a ULA se stará o adresaci těch portů. ULA generuje signály IUV, které zpracovává LM1889. LM1889 má ještě další krystalový oscilátor pro generování barevné nosné, jestli se nemýlím. A tato celá část generuje kompozitní PAL signál, který je připojen do modulátoru, případně ho lze přímo vyvést a připojit do monitoru s kompozitním vstupem. Proč vůbec došlo k závadě? To, co se pokusil majitel desky opravit, je měnič, který generuje minus 5 a plus 12 voltů. Oprava se mu nepovedla, proto se pokusil všechny paměti videoram
vypájet a nahradit paměťmi, které nepotřebují minus 5 a plus 12 V, v tomto případě Tesla 4164, Yamaha B4164. A nahradit paměti 4116, 16 kg 1 bit, paměťmi 64 kg 1 bit není úplně smyslná, protože paměti mají adresové a datové vstupy RAS, CAS na stejných nožičkách, na stejných pozicích, liší se pouze vstupy napájecími. VSS je ground 0 V, VDD se u 64 kW nepoužívá, 12 V zcela chybí, místo toho je připojeno 5 V, to znamená, tuhle nožičku je potřeba nezapojit do patice a připojit ji na 5 V, které u 16 kW pamětí je tady. Toho lze využít. Na těch 5 V lze zároveň připojit adresový vstup pro nejvyšší adresu. Tím ho vlastně připojit trvale na logickou jedničku a místo do patice se tahle nožička připojí sem. Tahle nožička se nepřipojí vůbec, minus 5 V nesmí být do 4x64 zapojeno, nebo pravděpodobně odpojeno uvnitř pouzdra, ale lépe neriskovat. Takže pokud neumím opravit měnič, není úplně špatně nahradit paměti takovými, které nepotřebují napětí generované měničem. Na druhou stranu 12 V je stále potřeba pro videočást. OK, co udělal majitel desky při opravě špatně? Za prvý, pokusil se vyměnit kondenzátory axiální za radiální, ale což by samo o sobě nebylo úplně špatně, ale nepoužil lepší, nepoužil větší kapacity, nepoužil low ESR, nepoužil kondenzátory na vyšší teplotu. V podstatě vyměnil staré kondenzátory za nové, nepříliš kvalitní a dá se velmi spekulovat o tom, jestli vůbec taková snaha má nějaký smysl. Druhá věc. Vypájel procesor a podařilo se mu poškodit některé spoje. Podařilo se mu poškrábat spoje. Tady je to vidět asi úplně nejvíc. Mezi spoji jsou jemně šupinky cínu, které můžou způsobit zkrát, svod, prostě možná i nepředvídatelné chování, tím, že tam bude nějaký odpor mezi signály. Těžko říct, prostě tohle nemá být. Kvalita pájení je diskutabilní, některé výhody jsou celkem OK, některá místa jsou naprostá katastrofa. Podobně to vypadá u vyměněných videoram. Některá místa jsou katastrofa, některá místa jsou jakž tak snesitelná, nicméně i přesto jsou, byť jsou použité precizní patice, což je dobře, tak patice jsou připájené na křivo. Těžko hádat, jak vypadá deska pod nimi, neviděl jsem. Tady jsem si všiml, že je přepálený nebo opálený, poškozený 15-ohmový rezistor. Jestli si správně pamatuju, měl by to být ten rezistor, který odděluje 5 V pro digitální část počítače od 5 V napájení analogové části. To je tady ten druhý 15-ohmový rezistor, odděluje 12 V pro digitální část pro paměti od 12 V pro LM1889. Na tom rezistoru je nějaký úbytek, to znamená, že v té analogové části je asi o 2/10, o 0,3 V míň na napájecí větvi a stále je označená 5 V, 12 V. Nicméně, OK.
Jedná se o ISU 3. V ISU 3 je stará verze měniče, která se dá lehonce modernizovat na verzi měniče podle ISU 6. Ten zásadní rozdíl je v tom, že dioda v původním měniči je připojena přímo na výstup z oscilátoru. Není tady kondenzátor, který by odděloval stejnosměrnou složku. A je tam jenom jedna dioda, protože prostě z nějakého důvodu je ten měnič ve starších ISU zjednodušený, možná kvůli úsporám čertví. Tenhle oscilátor velmi, velmi zjednodušeně tady generuje střídavé napětí, z nějž se oddělí opravdu jenom ta střídavá složka sem a sem oddělovacími kondenzátory. Tady se zkratují záporné půlvlny a propustí kladné sem na ten kondenzátor filtrační. A tady už by mělo být víceméně vyhlazených 12 V. Jestli se nemýlím, tak těch 12 V je nějak odvozeno zpětnou vazbou děličem někde. Teď si nejsem z hlavy jistý. Na 5 voltech je stabilizace zenerovou diodou. OK, takže takhle by měl vypadat měnič. No a co dál je teda špatně? Oprava měniče se majiteli desky velmi nepovedla. Pokoušel se použít několik tranzistorů, přičemž zničil spoje okolo a neuspěl. Zatím nevím, kde přesně je příčina chyby. Možná, že jenom něco přehlídnul, možná, že je to nějaký zkrat. Zvláštní, že vyměňoval všechny kondenzátory, tak tento filtrační na minus 5 voltové větvy ponechal. Další chyba byly tyhle chemické kondenzátory. Zdá se, že jsou všechny původní. To znamená, i když jsou tam použité dva druhy kondenzátorů, tak nevypadá, že by některý z nich tam byl vyměněn. Vypadá to, že jsou všechny od výroby. Ale problém je, že tyhle keramiky byly nožičkama umačkané až na spoje. Já už jsem některé z nich zdvihnul. Nicméně je tam docela slušný risk, že se těmi nožičkami něco někde zkratuje. Možná, že při máčknutí některého z těch kondenzátorů byla i úplně původní příčina toho, proč nevydržel tranzistor TR4 v měniči. Další diskutabilní věc je, proč vlastně majitel desky vyměňoval oba dva tranzistory, TR5 i TR4. TR5 odchází málo kdy, naopak TR4 velmi často, protože jim tečou větší proudy a přímo spíná vlastně sekundární vynutí transformátoru. Těžko říct, nevím, nerozvěděl jsem se. Takže mám desku, kde jsou vyměněné paměti za pouze 5V, což by teoreticky mohlo fungovat, kde jsou umačkané kondenzátory, které bude potřeba narovnat, vyčistit, zkontrolovat, možná vyměnit, protože už od výroby kapacita 47 nanofaradů není mnoho. 47 nanofaradů je málo. Některé desky mají 100 nanofaradů kondenzátory, některé mají dokonce 220 nanofaradů. Já běžně osazuju 1 mikrofarad, což mi přišlo tak akorát a bylo poměrně zřetelně vidět, že se snížil šum
obraze snížil, byly méně zřetelné pruhy způsobené fungováním 4116 dynamické paměti, které jsou typické pro ZX Spectrum. Takže určitě se vyplatí tam dát větší kapacitu keramik. Taktéž se vyplatí dát větší kapacity na napájení ULA. Konkrétně se to týká zaostřit těchto dvou kondenzátorů. Takže tady je napájení oddělené přes rezistor, jeden filtrační, druhý filtrační kondenzátor. Těchto 22 mikro já dokonce měnil za 470 a opět má to maličký pozitivní vliv na kvalitu obrazu ZX Spectra. Víc na mém webu. Tak, takže rozhodnutí. Opravit, neopravit, protože deska vypadá jako peklo a když se do opravy pustím, tak na ní pravděpodobně strávím víc času, než se mi vyplatí.